Ahoj všichni a vítejte u dnešní epizody. Dneska budeme mluvit o něčem, co spoustu z vás pravděpodobně fyzicky bolí. O penězích. Konkrétně o těch penězích, které každý měsíc s těžkým srdcem posíláte do Google, do Mety nebo do S-Clicku. A v hloubi duše tušíte jednu děsivou věc. Už je nikdy neuvidíte. Víte, existuje takový mýtus, že stačí založit e-shop, nahodit tam produkty, zapnout reklamu a pak už jen vyřizovat objednávky. Ale realita? Realita je taková, že 90% e-shopů doslova vyhazuje peníze za marketing oknem. A já vám dnes řeknu proč. Není to tím, že byste měli špatný produkt nebo že by lidé přestali nakupovat. Je to proto, že váš marketing a váš e-shop připomíná děravý kyblík. Můžete do něj pouštět vodu pod nejvyšším tlakem, ale vodu v děravém kyblíku prostě neudržíte. V dnešní epizodě si rozebereme 4 fatální chyby, které vás stojí peníze a ukážeme si, jak motivovat zákazníky, aby nakupovali u vás a ne u konkurence. Pojďme rovnou na to. Ten největší průšvih, chyba číslo 1. Ignorace čísel. Většina e-shopařů přesně ví, jaké mají tržby. Ráno se vzbudí, podívají se do systému a mají radost, že včera prodali zboží za 20 000. Ale málo kdo zná svou skutečnou marži po odečtení všech nákladů. Vidím to pořád dokola. Představte si, že máte produkt, na kterém máte čistou marži 200 korun. Cena za jeden proklik z Facebooku vás stojí 15 korun a konverzní poměr vašeho webu je 1%. To znamená, že ze 100 lidí, kteří na web přijdou, nakoupí jen jeden. Pojďme si to spočítat. Potřebujete tedy 100 prokliků, abyste prodali. 100 krát 15 korun je 1500 korun. A tady já vám gratuluji. Právě jste vydělali 200 korun tím, že jste utratili 1500 korun ve Facebooku. Tohle není biznis, to je charita, kterou dotujete Marka Zuckerberga. Pokud neznáte cenu za získání jednoho zákazníka a nevíte, kolik maximálně můžete zaplatit za to, aby u vás někdo nakoupil, hrajete ruskou ruletu s vlastním bankovním účtem. Chyba číslo 2. Nakupujete návštěvnost na web, který lidi štve. Tohle je absolutní klasika. Máte vyladěnou kampaň, skvělou grafiku, úderný text, lidi klikají na kampaň jak o život. Proklik stojí pár korun, agentura se plácá po zádech, jak to skvěle nastavila. A pak ti lidé přijdou na váš web. A co se stane? Web se načítá 5 vteřin. Fotky produktů vypadají, jako by je někdo fotil kalkulačkou ve sklepě. Nedej bože, aby se člověk dostal na obecnou homepage a ne na konkrétní stránku s produktem, kvůli které vlastně kliknul na reklamu. Popisek produktu zní jenom skladem, barva černá. A když už si tedy zákazník nakonec produkt nakliká do košíku, čeká ho peklo. 5krokový nákupní proces. Pamatujte si tohle. Reklama nevyřeší špatný e-shop. Reklama funguje jako lupa. Pokud máte skvělý e-shop s výborným konverzním poměrem, reklama ho znásobí. Pokud máte otřesný e-shop, ze kterého lidi odchází, reklama jen urychlí vaše finanční vykrvení. Než zvednete rozpočty do kampaní, dejte si dokupy svůj web. Zjednodušte košík na maximum a přidejte Apple Pay nebo Google Pay. Třetí chyba? Proč vaše kampaně pálí peníze? Nemáte žádné poselství, zapadáte do šedi. Zamyslete se nad tím, jaké reklamy pouštíte ven. Vsadím se, že 80% z vás tam má něco ve smyslu kvalitní trička za super ceny, koupit i hned. Slyšíte to? Slyšíte to obrovské zívnutí vašich zákazníků? Není to totiž nějak odlišné od dalších 50 e-shopů, kteří prodávají to samé. Pokud nevíte, kdo je váš zákazník a jaký problém mu váš produkt může vyřešit, budete vždycky soutěžit jen cenou. A soutěžit cenou znamená ukrajovat si z vlastní marže. Přestaňte cílit na všechny zákazníky, pro které je váš produkt úplně v pohodě. To vám nepomůže.
Vy potřebujete najít lidi, kteří si bez vašeho produktu nedokáží představit den. Mluvte k nim, mluvte o jejich problémech. Reklama nemá primárně prodávat produkt. Reklama má prodávat emoci a řešit problém. Pokud prodáváte vrtačky, tak neprodávejte tu zatracenou vrtačku, ale prodávejte tu radost manželky z krásně přivrtané poličky na zdi. A poslední, čtvrtá chyba. Totální ignorace těch, co už u vás nakoupili. To je za mě možná ta nejsmutnější chyba ze všech. Například. Honza u vás nakoupí, stálo vás 500 z Facebooku ho získat. Z jeho prvního nákupu nemáte žádný zisk, možná jste i lehce v mínusu. Co udělá většina e-shopů? Zabouchne za Honzou pomyslné dveře a jde hledat dalšího člověka na Facebook, za kterého zase zaplatí 500. Přitom získat nového zákazníka je zhruba 5x až 7x dražší, než přesvědčit k nákupu toho stávajícího. Vaším hlavním cílem v marketingu by neměl být první prodej. Vaším cílem by měla být celoživotní hodnota zákazníka. Pravý zisk e-shopu se totiž nedělá na prvním nákupu. Dělá se až na druhém, třetím, čtvrtém a dalším. Máte tedy nastavený propracovaný e-mailing? Máte automatické sekvence na opuštěný košík? Nabízíte VIP slevy těm, co už u vás nakoupili? Pokud ne, pak máte biznis postavený na písku a každý měsíc musíte tlačit obrovský kámen do kopce jen proto, abyste přežili. Takže si to pojďme shrnout. Pokud nechcete patřit mezi těch 90% e-shopů, co hází peníze do koše, tak musíte za prvé. Musíte znát do koruny svou marži a cenu za získání zákazníka. Za druhé, musíte ucpat ten děravý kbelík. Zjednodušte web a nákupní proces, aby lidé neodcházeli. Za třetí, mějte jasný vzkaz. Přestaňte být nudní a komunikujte řešení problému, nejen samotný produkt. Za čtvrté, hýčkejte si stávající zákazníky. Tam leží vaše skutečné peníze a váš zisk. Je snadné svalit vinu na argument, na drahé prokliky nebo na špatný algoritmus Google, ale upřímně, ve většině případů je problém uvnitř firmy. Chápu, že to není příjemné slyšet, ale jen ten, kdo si to přizná, s tím může něco dělat. Děkuji, že jste dnešní epizodu poslouchali až do konce a zkuste se podívat na své kampaně a svůj e-shop kritickýma očima. Běžte se podívat, kudy vám ty peníze utíkají. Mějte se skvěle, budujte e-shopy, které mají smysl a uslyšíme se zase příště.